Když se vítám vás u nového videa, teď dneska si postavíme něco malého tady pro koničky. Já bych to asi tady rovnou, když to tady mám takhle stále předpřipravený, že jo. To stejně půjde dolů. Takže tady bych to takhle ještě vyčistil. Já ani nevěděl, že mám se asi odtač. Možná bych jim tam dal takhle trochu té vody, myslím, že tady bych dal už dyr, jo. Takhle. Tady nic nezbyde z té vody. Takže toto ještě. Super, že já to prvně nezadělám, že? Tak. Jak bych to viděl? Tady bych dělal ještě dirt, ne? Kdybych tady rád měl trávu, takhle. Že tak, aby branky byly tady. Třeba tady asi takto. Takže rozvíjel se tady jak ta torčka. Si to načrtnu. Tady. Já vím, že bych to dal do těch schodů až. Takto. Když tady tohle podělat. Zásemka. Já vrátím z toho. Strašně rychle se ničí, takže tady druhý roh. Když tady to tež trochu za to zalamuju, aby to vypadalo dobře. Tak. Že bych tam takhle rád dal ploty. Ploty. A jo, si otevřu ty branky. Tady z téhle strany taky tohle oddělám. Tohle musím hned si odkopnout, aby mě to tady se nespojovalo s tím. Já si to chci mít hezky vidět, že je to něco jiného. Otevřu, samozřejmě jsem si neudělal žádný ty. Co říká? A nevzal tu sekeru. Ne, neudělal nic, ale nevzal. To uděláme vysoký. Takto. Takto. Je. Sáhl z bloku střechu, tak. Bych ještě udělal bloky se na dole ještě měním rychle to a podle toho za jakou dobu to zvládnu, tak uvidím, třeba ještě uděláme něco jiného a s tím, že to vypadá, že určitě možná se koukneme do vesnice, trochu to tam osvětlíme okolo té vesnice a možná bych tam postavil rychle v té napsou hradby. Když mám ty koně, tak se tam aspoň dostanu rychle, že jo. To bych to hezky to. Tamhle je to má, tam se budou spawnovat monstra, takže tam to musím rozhodně osvětlit. S tím, že začíná noc, super. Teď si udělám určitě ještě jednu postavu, kterou budu mít v té vesnici. Máš tady je to kazeť. Sice bude pryč, ale zatím se hodí. Takže hop, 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 zásemka ještě. A, zásem, sem. Omlouvám se, jestli budu slyšet trochu hejtle, ale si nic nenadělám.
Malý pán asi ale strahují. To už jsem dal moc vysoko, že? Svítit. Tady bych to teďka předělal na svícení na hra. Tam šup. Co se tady takhle pozavírá. Hodím ty torčky. Jor. Zajímavý. Způsob námluv. Tady. Bych poprosil hlínu. Ten jsem nechtěl. Víte mi to, nevíte mi to, nevíte tam ještě tady. Já úplně jednoduše tady dám takhle písek. Čekám, ale jen tady nikoho nechci. Protože tady mají ten písek. Tady dám takhle ještě hlínu, tady dám takhle písek. Ten písek tady ho dotáhnu už v té vodě. Takhle. Ne, takhle. Takhle. Tak jo, to jsem zvládl rychle. Tak já přemístím to koně. A ještě teda vykrovtím nějaké věci. Přemístím koně, dám jim tam nějaký sem, aby to vypadalo fakt, je to snaj. A přemístím se pomalu k vesnici, takže ozvu se, až budu vesnice. Tak jo, jsem ve vesnici. Jak vidím, tak všichni jsou furt na svém místě, to je dobře. Dám si tady zatím semka postel. Třeba sem do toho baráku. A nebo ne. Nějakýho malýho. Koník mě doufám zůstane tam. Semka to dám, tady je dvou čestů. Šup šup. Vzal jsem sebou nějaký kameny, dřevo na dveře. Tady to nějak založíme, nějak větší. Nějak, že jo. Takže prostě nějak. Takže kde je poslední barák? Tady. Že tady je, a i to jsou farmy, které bych jim rád nechal. Nějak označím. Ten barák může být za tím, pokud ty dveře jsou dobře. Tady. Tak to. Tam. Takže tady to rovnou začnu takhle vozit, tu cestu. Já tady potom všude vysázím kaktusy. Použiju jako zdivo proti stivým nepřátelům. Ale budu muset potom vymyslet nějak to. Použiju písek, ať ne
Faceplate mám furt kamenem. Ještě mám jak. Ale i tak. A ještě jeden blok. Tak. To bude tady pěkně na houby. Nechci, aby mě zdrhli ani. To by muset takhle pobourávat, tak blbě se potom upravovat všechno. Ach jo. Už se těším, no. Strašně. No a tady u těch ze skoků by bylo lepší používat to. Tak jo. Teoreticky jsem tohle vůbec stavit nemusel, mohl jsem to tady takhle postavit okolo toho. Nevím, prostě tady bude barikáda, je na to. Nechme písek padat. Čekal, že ten kámen spadne, nevím proč. Povedu přes ní. Tak u... Šetřím nějaký materiál. Šup. Že jsem si to vzal fakt tolik. Potom se odsud už nikdo nedostane. Co odsud písem se nikdo nedostane. Clash up. Teď to tady nějak motorčkovat celý. Je to tady osvícený. Jedu co nejrychleji můžu, abych to nemusel moc prostříhovat, ale to stavěně se prostříhám. Uvidíme. Tady to není good. Tak to by to mělo být good. Já se dělá osvětlení hradeb. Bych zvedl ho takhle. Či. Ještě oblok se ruka. Takto. Bezpečí nade vše. Torči.
jedno zařelé tady je srdce. Já vím tě. Muži, kde máš východ? Východ tvůj byl zapískován, ano? Ti udělám nový, lepší. Muži, na slunce vyjít můžeš. Dveře ti bavru dělám, šmudlo. Čo? No vlastně tady mě bouchl creeper, ne? Připravo to dobře. Vydáme torči. Vydáme torči. Tady dáme torči. Skeletona. Vydáme torči, tady dáme torči, tady dáme torči. Čau, koci. Tady dáme torči. Tady dáme torči. A tady ten torčko a tohle. Šup, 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 šup. Tě slyšel ty mrcho. Zlodějská, pojď sem. Co je ty malá mrcho zlodějská? Nebudeš nám... Jo, super, jo, tady je to zase nízký. Tak. Takhle to nepůjde. A kvůli té zahradě se ten tomu zvedat už nechce. No takhle právě na to skočí ještě líp, no. Jsem to přestal, jo, už jen si vykraftím nějaké ty dveře. To tady to teď mu podážu. Si nechám zase takhle. Tak to, si tady dveře. Čtvrt stoku dřeva, z toho děláme dveře. Takže jdem dál dveře, tak v tom plánu jsme slíbili dveře, tak komu dáme dveře. Pane, dveře se vám nesou, tady máte dveře. Ano, dveře, to jsou dveře, pane, dveře, to jsou dveře. Tady dáme dveře. Tady dáme dveře, otevřeme, torči sem dáme. Jedna je. To nestačí, tady tohle odkopem, protože to tady zavazí. Zavřem. Jako některé ty baráky jsou zatím fakt v různém stavu, jo, jako. Odulhat. Pojďte ven. Mám 30 dveří, Joši. Máte dveře. Tady máte dveře. Máte dveře. A tady udělám to tam schody. Tak, teď pomůže noc, takže torče. Všechno torči si nachystám. Tady, tady. Tady. Pořádně nasvítíme. Svícování. To by celkem ušlo.
Vypadá to, že tady už by se nic spawnout nemuselo. Nice. Já jdu přidávat dveře. Žádní zombíci. Hej, jeden se tady spawnul. Aby mi to přelez, aha. Jsem to někde nevypočítal, jak jsem si všiml. A se vyspím. Teď by se tady uvnitř nic spawnout nemuselo. Jde dám dveře, tady dám dveře. U sobě dám velký dveře, jo. Kde dáme dál dveře? Dobrý den, jsou to dveře, jsou to dveře. Jako tenhle barák bych klidně udělal jiný více vchodový, jo. Třeba tady bych takhle toto podkopal, jo. Když by tady byly takhle ještě jedny dveře, jo. No, proč ne? Dobrý den, dveře máte. Dobrý den, vám tady udělám ještě jedny dveře, dobrý den. Tady máte další dveře. Ne, vypadá to, že už je to bezpečný celkem. Teoreticky bych tady mohl udělat něco jako množičku ještě. Co tady na to je, tady se mi nelíbí takové dvě tmavší skvrnky. Tak jsem dám takhle ještě torčky. Jako možná jim potom jednu tu farmu udělám a... Bude tady množička, jo, se dám dveře. Protože čím víc dveří, tím líp, že jo, tím víc dveří dás. Tak jo, spíme se. Tak jo. To všechno s tím to... Si udělám jeden crafting tady. Kovalé zázemíčko, ho, dejte sem schody. Budem zařizovat lepší vchody. Tohle je už good. Tyhle věci jako je toto. Ještě furt mám, ještě furt. Tak to jsem nechtěl. Ještě, že na to nebyla ta torčka, jinak se asi spázním. Toto. Tak a už nám tu lopatu. Tady. Nějaký lepší přístup k tomu baráku, bych to chtěl jít tam k tomu dole. Chtěl bych to všechno teď to co do jedné roviny, jo. Co, takže ani moc ne. To. Je prostě nějaký ten vchod. Pánový baráčku, tady to mohlo udělat lepší vchod taky. Tak, myslím, že tady budou taky. Ty schody nebudou potřebovat, takže to dělám, nám se kapísek. Tady budu potřebovat schody, takže schody dáme semka. Tak, a dovnitř, dobrý. Zatím good. Až bez sprintu se tam nedá dostat. Ale na střechu se tady dá dostat, když tu střechu musím podělat.
dobrý, dobrý. Sem tak nedostanu. Tak jo, koní hlídáš, hlídáš. Uděláme tady písek, aby se mohli chodit ven. Hlídej. Tak, abych tady teoreticky mohl udělat tu množičku, protože oni se sem nedostanou, takže to je dobrý. Když mají tady takhle ten chodníček, tak bych udělal někde tady. Takže to takhle naznačíme. Mám 20 dveří, takže takhle 1, 2, 3, 4, 5, hop, hop, 1, 2, 3, 4, 5, hop, hop. Hop, hop. Tak, pozor, pane, tady se dělá množírna, pane, říkáme množírna, uněte, se množí vesničani, nemůžete semka jen tak vlást, pane. Zvyšujeme vám produktivitu. Produktivitu dětí, ano. Děti, hlavně děti. Děti jsou nejlepší. Tak, ale teď to teď celý zastavím, chlapče. To je co? Se to vezme jako dům pro tebe. Máš 8 děti. Mě se čili jenom dva. Tak. Já jsem nechal dáme torč. Já jsem nechal dáme torč. Až. Fakt tady nemáte kde přeskočit. Tady mají. Takže tady. Ti to proletělo u ruky. Takhle by to mělo být good. Pardon, že jsem vás má na drafy, ale pánové. Myslím si ještě něco zařídit. Good. Zech, good. Dobrý. A už to vypadá, že je to dobrý. Tak jo. Jsem si tady udělal pro villagery místo už aj na množení trochu. Máme tady něco málo. Udělám torč. Tak jo, můžeme už dělat tady projekt vesnice větší. Tady se to tady trochu předělá, představí se místnosti. Skoupujeme tam na toto teďkon. Díky za sledování tohoto videa a zatím čus.